nebylo. Já se mu musím tajně smát, že můj moc je mám jen rád. Musí se to dávat nás, Je to nahlas. je můj kluk, co má mě rád. Já se mu musím tajně smát. Já to neznám. Se mých tu pojď blíž, netvojí na smrtu. Nikam nechtějí. Ty dávaj. Jo, disco. Ty vole. No to je hrozně blbě vidět. Ty vole. To není vůbec. Počkej. Vůbec nechtějí. Hovno, ne? Že mě vážně máš tak rád, že se mi toho dávat nás. Je můj kluk, co má mě rád. Jak se mu musím tajně smát, že mě vážně má tak rád. Slyšel jsi nějakou známou? Já nevím. Jsem Terečko. No, nepůjdem pěšky.